také zajímavou situací, která se děje na okruhu Brands Hatch. David Simon nakukuje na svého soupeře Kloupara a ten pomaličku nakukuje, jak by se mohl dostat před vůz před ním, to je Škrdlant na 27. místě, no a před nimi tam máme ještě Sedláka. Takže tahle ta skupinka zůstává pohromadě. Teď to vypadá, že měl Kloupara. Dobrý výjezd Kloupar. Takže se udrží před Simonem. Simon to zkouší, Matěj, zleva zprava. Každou chvíli, každé zatáčce tam nakukuje a zřejmě hraje opět tu moji oblíbenou hru na nervíky, jak se říká. Ano, velmi důležitá součást sim racingu a i celkovo pretekania, opět náznak od Simona na Kloupara, ale opět teda iba náznak. Naozaj ide o rozhadzovanie svojho supera, ukazovanie sa do tých spätných zrkadiel, no a naozaj, keď toto trvá nejakých pár kôl v kuse, tak vás to dokáže rozhodiť naozaj dosť výrazne. Teraz je tam opäť útok od Simona a vyzerá to tak, že definitívne sa dostáva na pozíciu číslo 29, hneď sa to tam snaží využiť aj Štepánek a Štepánek na čierno-zelenej Audine mierí taktiež do tej... Začíná se nám to tady, Maťo, krásně promíchávat. Chvíle mi se v tom docela ztrácím, který bus je který. A teď přichází souboj mezi Sedlákem a Simonem. Simon měl výborný výjezd, protože Sedlák si tam najel pravou částí vozu mimo trať a ztratil trakci. Tím pádem David Simon využil tohoto malého zaváhání. Teď mu ještě navíc pomůže Kuchařík, který se dostává okolo před Sedláka. A Simon tak definitivně poskakuje na 26. místo. Tak týchto posledných pár kôl Simonovi naozaj náramne vyšlo. A pozor, mimo trať tady máme Jaroslava Rota, to byl velký výlet, teď musí počkat, než vyjede na trať tak, aby neohrozil ten vlak, to není vláček, to je vlak několika vozů. A Rot se tak vrací až teď zpátky na trať na 34. místě. Tak já se vrátím ještě k Simonovi, tomu naozaj vyšlo těch posledních pár kôl, najprv se tam dostal cez Kloupara, potom sa predral aj cez Škrdlanta so Štepánkom a následne aj cez Sedláka na Ferrari. Takže naozaj hneď posun o niekoľko priečok vyššie a môže ísť stíhať pred ním idúceho Špačeka na Porsche. A zatiaľ to tak naozaj vyzerá, pretože už veľa pilotov nám zamierilo do boxov a v polovici pretekov ešte ani zďaleka nie sme. Takže neviem, či sa to niekedy stalo, že išli piloti Marvala, na tady sledujeme souboj Staněk a Simon. Staněk chybuje do poslední zatáčky a David Simon toho využil. Jsou tam dvě pozice na úkor Tesaře a myslím si i Staňka. Je to tak? Tesař tam také chyboval totiž. Ztratil tam také pozici a Tesař je 30. Ale zatím si Tesař polepšil o 20 míst, takže myslím, že může být Tomáš Tesař v klidu. Určite, ale čaká ho ešte zastávka v boxoch zatiaľ, čo takmer všetci piloti až na Škrdlanta a Rimanovského už za ním v boxoch boli. Z těchto záměrů se mi zase zdá, že trošku přestává pršet. To je starší. Pojďme se podívat na další pozice, David Šimon. Tady stahuje Karla Kováče před sebou. Tohle dvojice je na 12. 13. místě. Ale před nimi už je velká díra. Téměř dvou vteřin. Tam je 11. Majerný. A Kováč míří do boxu. Takže další, kdo zajíždí ke svým mechanikům, je tedy Karel Kováč po necelých 33 minutách. Jsou to poměrně brzké zastávky na můj vkus. Jak jsem říkal, to ideální kolo. Více na vnitřek, ale v tuto chvíli zůstává. A pozor, podívejte se na ten odvážný přihlížecí manévr, dokonce s kontaktem, to tam Simon pustil z velké dálky. Tohle mi připomnělo Formule 1 Daniela Ricciarda, který také velmi rád útočí z velkých dálek na brzdy. No a divše to Simonovi nevyšlo. Simon nebyl od úspěchu vůbec daleko. Díky tomuto manévru se na ně dostával zpátky Richtárek. Ale zpátky.
tým Davidem Šimonem, který má před sebou Rota. Zestup mezi nimi je také minimální. Na posledním mezičase to bylo 93 tisícin, teď je to malinko více. Ale i tak je vidět, že Šimon je rychlejší. A velmi dobrá poznámka nám padla v chatě, protože dvojica na druhom a treťom mieste Tauer so Štubňom už dotiahli, alebo respektíve stiahli Majerníka už iba na 5 sekúnd, takže možnosť tam dokonca schyluje aj k boju o prvú, druhú, priepku vidíme. Přesně tak, já ten mezičas po očku sleduju. V poslední kolo, když se podíváme, tak Majerník 2.11.2, zatímco dvojice Tauer a Štubňa 2.9.6. Takže to je 1,6 sekundy na kolo. To je dosť, to je pomerne dosť. Tak snaď to Majerníkovi neprestalo ísť, len tam má možno nejaké predbiehačky. Krásne tam nakukuje. Opět nám přichází na řadu ta psychologická hra. Dávej si pozor, já jsem tady, uděláš chybičku a mám tě. Jedna z mých nejoblíbenějších disciplín. Takhle to všechno ještě na 16. místě sleduje Jens Gut. A takhle. Pohled ze zadního křídla Davida Šimona. Z týmu Riot Racing. Opravdu velce, teď je to jedna sekunda a pozor, v problémech je tam Majerník a David Šimon, tak tady došlo ke kolizi mezi touhletou dvojicí, pojďme se na to podívat, co se přihodilo dvojici Šimon a Majerník. Tam pravděpodobně Majerník útočil. Těžko říci, necháme se překvapit, co se stalo. No podívejte se, z jaké dálky to Majerník zkusil, ale byl opravdu optimistický útok. A nakonec ještě jej tam ten vysoký obrubník vyhodil do vzduchu, tím pádem vůz nemohl zatočit a sami jste viděli, jak to dopadlo. Takže David Šimon se propadl až na místo 19. Majerník je 20. No a postupně se nám tady začíná sjíždět další partička. Je to 18. Ferrari Jiřího Baláka, 19. Davida Šimona z Porsche a vidíme tam ještě Slavomíra Majerníka, který byl odměněn 5-sekundovou penalizací za ten útok na Davida Šimona z velké dálky, sami jste viděli, jak to dopadlo. Do esíček Michaela Schumachera. Když jsme u jména Schumacher, tak určitě jste, pokud jste fanoušci motorsportu, ať už toho virtuálního nebo toho reálného, tak určitě jste zaznamenali, že dnes tedy se syn Michaela Schumachera Mick poprvé posadil při testech v Bahrajnu na závody asi celou sezónu Formule 1, tak se poprvé posadil oficiálně při testech do monopostu Haas a zajel první časy. Teď ale sledujeme pokus Davida Šimona, který zkouší po vnějšku do zatáčky dvě objet vůz Jiřího Baláka, ale zatím se mu to nedaří. Všechno to zezadu sleduje Slavomír Majerník. No a podívejte se, tam přišla malá chyba od Jiřího Baláka. Okamžitě oba dva vozy se před něj dostaly. Malinko mu tam podklouzlo. Typoval bych to na zadní kolo, které se mu tam svezlo. A jak už jsem zmiňoval, stačí opravdu malinko v tom vyrovnaném startovním poli a okamžitě přijde předjíždění a v tenhle ten moment tedy Balák ztrácí dvě pozice a ještě se tam, aby toho pro něj nebylo málo, za něj dotahuje Matěj Dobal. Pavel Lovesný už je těsně za nimi, takže opět možno očekávat souboj ako Vovesného so Šimonom, tak aj Vovesného možno s Kurhajcom. Opäť raz. A Jirka Balák ešte nebol v boxoch, stále mu tam svieti jednotka, takže Jirka Balák si to naťahuje, čo to ide, aby mal ten dobrý stint. Top. Rýchly.
takže sledujeme dvoch jazdcov v stajne Riot, ktorí by si chceli dať na večeru Jana Kuhajca z mrzlinku. Tentokrát nie rúžovú, ale takú... Pozor! A toto bolo veľmi nepríjemné! To bolo neskore brzdy a Pavel Vovesný zostrelil svojho tímového kolegu Davida Šimona. Tak toto budú veľmi, veľmi krušné chvíle v stajni Riot Racing po preteku. Sú naozaj... Nechcete, aby sa vám tímoví kolegovia narazili. Nechce nikto, žiadna stajňa, žiadny jazdec. Bohužiaľ, ale Vesný netrafil dobre brzdný bod, samozrejme. Nemôžeme vôbec rozlučovať nad tým, či to bolo na skvále, určite nie. Jednalo sa totiž to o jeho tímového kolegu. Bohužiaľ, Pavel Vesný si nielen poškodil svoje auto, ale takisto poškodil aj auto svojmu kolegovi Partiakovi, Davidovi Šimonovi, tak na toto ešte pripravil opozíciu, takže ťažké chvíle pre stajňu Riot Racing v tejto chvíli. Javorka, Eisenhammer, Simon a ešte je tam aj Richard Zurek v tejto skupinke. Tak nie, Richard Zurek tam nie je, tam Porsche Janáš Gravčák, to je však okolo pozadu. Maličký blíži večer, tak trošku chladne aj teplota vzduchu a teplota tráte. Najrychlejšie Porsche zatiaľ, Ondro Kovaščík na 5. mieste. Druhý najlepší Jakub Štofko 9. Práve Pavel Eisenhammer, tretie najrýchlejšie Porsche, ale za ním štvrtý David Simon. Jaro Javorka tam urobil teraz poriadnu chybu, riadne si tam, no, musel to strihnúť cez trávu, okamžite prichádza opozíciu. A bude sa musieť v tejto chvíli brániť okamžite aj pred Davidom Simonom. Tejto príjemnej časti útoku, tak nakoniec nie. Necháva si tam priestor. Taký zatiaľ stále vedie Martin Lorenz pred Míšom Štubňom, Marekom Vonsom, Slavom Majerníkom a Ondrom Kovaščíkom. To je prvá petica. Z tohto súboja. Pre túto chvíľu vypadol, keďže išiel k svojim mechanikom. Jakub Štofko 11. Pavel Eisenhammer 12. David Simon 13. To je táto trojica. Ešte 15 minút budú určite. Dvaja sa snažiť získať čo najlepšie umiestnenie. V tejto chvíli je na tom dobre. Aspoň najlepšie z tejto trojice Jakub Štofko, medzi tým tam Mercedes. Je
auto, ktoré doteraz neviem identifikovať, komu patrí. A je to Milan Júza. Tak sa mu podarilo vypátrať. Poďme naspäť za Jakubom Štofkom, ale za ním už veľmi tesne Pavel Eisenhammer. Pasáži dokázal Jakub Štofko trošičku utiecť Eisenhammerovi, aj keď ten je stále veľmi blízko aj s Davidom Simonom. Jazd na rovinku. Pavel Eisenhammer aj David Simon sú pomerne ďaleko od seba, takže nejaká extra výhoda slipstreamu by tu nemala byť, aj keď no, veľmi malinko sa Pavel Eisenhammer priblížil za Jakuba Štofka, ale na predbiehací manéver to najväčšou pravdepodobnosťou nebude. Pavel Eisenhammer dokázal sa priblížiť, ale tak všetko, teda zatiaľ.